vás krásně a srdečně vítám u prosincového výkladu karet pro jednotlivá znamení. A blížíme se pomalu do finále roku 2022. A krásně nám to všechno uteklo. A tak se ještě v posledním měsíci podíváme, jak to vypadá pro jednotlivá znamení. Tak a já teď přivítám trojici a země. Tedy vítám panu Bíky a Kozoroha nejenom v pozice slunce, ale v pozici luny, Venuše, po případě ascendentu, ale i pro ty z vás, kteří jenom překračují a koukají se na právě znamení země, tedy pana Kozoroh Bík, pokud je váš partner, rodina nebo vaši blízcí a známí. I tady může být zpráva pro vás, i když nejste třeba pana Kozoroh anebo Bík. Tak jo, půjdeme tedy na panu Kozoroha a Bíka. My tady máme kartičku Omegy. Tak a to je spojovací karta pro zemský element. Tak pro každého to bude znamenat něco jiného. Tak my tady máme Omegu, která je velice pěkná karta na úspěch nebo dosažení určitých cílů. A my se teď podíváme, kartu rozdělíme a podíváme se na panu Kozoroha a Bíky, kde vás čeká úspěch. Tak, půjdeme na Bíka. Tak, Bík. Tak. Ale, tak Bíci, když se dívám na vaše kartičky, a tak vy se můžete cítit opravdu vítězně. Protože já cítím, jako by konečně nějaké věci se dobře rozhýbaly. Jako kdyby určité věci ve vašem životě, o kterých jste měli pocit, že nejsou úplně nejlepší, že tam není úplná ta rovnováha, nebo že se něco nevyplácí, tak vy v této oblasti můžete konečně dojít k nějakému naplnění, kdy si sami můžete říct, ono se to konečně rozhýbalo. Ono konečně mi to začalo buď sypat, jo, nebo konečně si ten druhý něco uvědomil. Takže já tady cítím, že vám se může hodně dařit teďka a být si v oblasti, kdy vy chcete vidět nějaké výsledky a ty výsledky jste neviděli. A tak prosinec v podstatě s Omegou slibuje, že konečně uvidíte, jak se některé věci nebo vaše snaha hýbe a vy vidíte konečný výsledek. Velice pěkné. Eso poháru. Je to víc, je to jako kdybyste dostali víc, než očekáváte. Protože je to jako kdybyste s tímhle byli hodně spojeni. Nebo vám na tom hodně, hodně záleželo, aby to šlapalo. Devítka pohárů, úžasná karta. Jak říkám, je to jako kdyby se určité věci a ve vašem životě rozhýbaly takovým způsobem, že je to ještě lepší, než očekáváte. Takže něco se tady dává do pohybu a vy máte pocit, je to mnohem lepší, než jsem očekával. Výsledky, více, paráda. Pana, půjdeme na panu. Kde pana může očekávat vítězství? Tak pana, pana, pana. Tak máme tady krále pohárů. Královna pohárů. Spravedlnost. Pane, konečně něco chápete. Konečně jste pochopili, že něco takto opravdu nejde. A může to být ve vztahu ke konkrétní osobě. Ale já cítím, že ani vy jste se necítili sami sebou. A kde já cítím, že se vám může hodně zadařit právě s kartou Omegy, je, kdy si uvědomujete, co je přesně třeba udělat. Vy máte aha moment.
Aha, moment, k určité situaci, kdy klíčujete a rozhřešujete situaci, tak protože konečně v tom máte plné pochopení. To znamená, že vy budete vědět přesně, co máte dělat, co je tady nutné, proč ty věci jsou takové, jaké jsou. Takže omega je tady výrazná karta, která vám napomáhá vidět tu situaci v plném světle, ale přesně vidět, co je třeba udělat a co je v podstatě správné udělat, aby vy jste se konečně cítili dobře. Vy taky uvidíte, pane, jednu věc, a to takovou, že konečně dáváte sebe více na první místo a chápete i tu druhou stranu. Protože tady cítím konkrétní situace, kdy někdo, na koho jste vy napojení, a tak někdo způsobil, řekněme, dlouho, že jste neviděli určitou situaci správně. Nebo neviděli jste určité situace tak, jak byste je vidět měli. Ale teď vám to všechno dává smysl. To znamená, že máte opravdu klasický aha moment, kdy se vám tady může dostat, řekněme, něco, na co byste možná nepřišli, nebo co byste možná neočekávali. A to je rozhřešení. Jak říkám, vy budete mít, pane, nejenom že aha moment, ale je to jako kdyby s tím aha momentem přicházela i druhá strana, která může přijít s něčím překvapivým pro vás. Protože tady se bude hodně týkat návraty, pane. Návraty, protože máme tady kartu spravedlnosti. A jak říkám, je to jako kdybyste se konečně dali na první místo. Něco jste neviděli úplně objektivně. Karta spravedlnosti v podstatě ukazuje, že vás to strašně, ale strašně vás bude táhnout, řekněme, k někomu z vaší minulosti. A je to jako kdybyste si řekli, já jsem to věděl, že se mi třeba ozve. Nebo já jsem věděl, že bez mě nedokáže žít. Jo, jak s tím, pane, naložíte? A to bude opravdu čistě jenom na vás. Ale co s tou omegou cítí je, že konkrétní osoba nebo konkrétní vztahová otázka vám nedělala absolutně dobře. A jak říkám, možná jste se v tom trošku více ztráceli nebo neviděli jste tu určitou situaci. Položili jste sebe na první místo a uvědomili jste si, co vám nedělá dobře. Ale je to jako kdybyste zažili jakési osobní vítězství. Já jsem věděl, že mi prostě napíše, nebo já jsem věděl, že přitáhne zpátky do mého života. Nebo jsem ráda, že se mi ten člověk omluvil a třeba mi něco ujasnil. Teď si konečně můžu ulevit. Ale je to tam takové to osobní vítězství, že něco konečně nějakým způsobem se čistí a je to pro vás rozřešení. Jo, a jak říkám, pro některé pany opravdu cítím strašnou touhu vracet se ke svým bývalým partnerům nebo partnerkám. Je to jako kdybyste si opravdu nemohli prostě pomoci. Jo, protože konečně tam dochází k něčemu, na co jste čekali. Jo, a v tom přichází to osobní vítězství. Konečně přišel, omluvil se. Nebo konečně přišla, udělala nějakou správnou věc. Hodně zajímavé, takže to je spíš takové jako osobní, já jsem to věděl, nebo na to jsem prostě čekal od té druhé osoby. To je vztahová otázka. Jo, dostáváte svou jakoby spravedlnost, na kterou jste čekali a která, když se k vám nedostávala, tak jste měli pocit, že se nemůžete z této situace dostat nebo na tohohle člověka zapomenout. Tak kozoroh, co máme? Ups. Tak devítka pentaklů, sedmička pohárů, rytíř pohárů, dvojka pohárů. Tak, omega u vás, kozoroze, reprezentuje určitou formu svobody. Osvobození se od iluzí. Vy vidíte věci přesně takové, jaké jsou. A to vám může právě v prosinci hodně pomoct rozhýbat určité záležitosti. Nebo s dvojkou pohárů, řekněme, dojít k nějaké vzájemné dohodě. To znamená, že vy vidíte situaci určitým způsobem a když vy vidíte ty věci velice prakticky, velice pragmaticky, tak víte, že co je nejlépe, co je nejnutnější udělat.
Takže dvojka pohárů vede, řekněme, k nějakému třeba usmíření a k nalezení toho, co je nutné teďka udělat. Ale může se vám třeba podařit, může se vám tady kozorozy podařit a něco ve smyslu výhodné smlouvy nebo výhodného třeba obchodu. S někým si tady můžete opravdu plácnout. A váš postoj nebo váš přístup vám může opravdu pomoci k tomu jakoby nalezení nějakých slabých míst. Mám nějaké slabé místa nebo chápu tu situaci prostě v té míře, jaká je. A díky tomu, že to vidím tak, tak i vidím, co je nutné a potřebné udělat. A takový přístup vám může hodně pomoci. Jak říkám, k nějaké jako mírové situaci. Ať už jste v pracovní pozici, dokážete vyřešit nějaký konflikt v práci díky tomu přístupu. Protože tady se nebere nějaké osobní stanovisko, ale je to jako kdybyste si řekli, já to nějakým způsobem vyřeším s touhle osobou. A je to jako kdybyste došli do nějaké mírové dohody. Protože jste oddělili osobní emoce, ale vidíte tu situaci a vidíte, co je nutné udělat. Takže, jak říkám, můžete vyřešit nějaký problém, protože odhazujete osobní stanovisko a děláte přesně to, co je v té chvíli potřeba. Nebo jdete opravdu hodně naplno a to vám může pomoci uzavřít nějaký výhodný obchod. Nebo domluvit se s někým hodně komplikovaným a je to ku prospěchu všech. Nebo je to vaše energie, kdy dokážete prostě se domluvit s tou druhou stranou, protože osobní stanoviska jdou pryč a vy vidíte vlastně v podstatě to, co je potřeba. Takže prosinec pro vás může být hodně úspěšný k dořešení, řekněme, hodně komplikovaných situací nebo složitých, řekněme, i mezilidských vztazích, kdy vy byste nejradši do toho nešli, ale vlastně vy odhazujete ty emoce a říkáte si, tohle je potřeba udělat, je to třeba nepříjemný člověk, je to složitá situace, nechce se mi do toho, ale pojďme prostě podle nějakého postupu a ten postup vám pomůže tuto situaci kompletně vyřešit, kozorozy. Takže buďte, nebo spíš v prosinci koukejte na to, že ta situace je řešitelná, jen když vy tu situaci vidíte jako řešitelnou. Když odhodíte ty emoce, tak je to jako kdybyste tuto situaci opravdu zvládli levou zadní. Takže tady pro zemský element, ať už je to bík, ať už je to pana, ať už je to kozoroh, všichni budete mít v určitém slova smyslu pocit jakéhosi vítězství. Já jsem to zvládla. Ať to bylo složité nebo takové. Jo, ti bíci tady mají konečně se něco hýbe a konečně cítím, je to mnohem lepší, než jsem si to představoval. Pana tady má zase osobní vítězství, kdy konečně dosáhla toho, že druhá osoba uznává nějakou pravdu, nebo uznává, nebo napravuje své chování. A vy máte pocit, já jsem prostě na tohle čekala. Nebo tohle jsem si celou dobu přál, teď můžu být v klidu. A kozoroze tady máte prostě v závěru, v tom přehledu, že jen vlastně ten váš přístup vám pomůže a vyřešit nějakou hodně komplikovanou situaci nebo hodně nepříjemného člověka ve vašem životě, kdy vedete k nějakému k míru milovanému řešení. Takže to byl rychlý přehled pro zemský element a já vám tohle osobní vítězství omegu přeju. Já u prosincového výkladu karet vítám vodní element raky, ryby a štíra. Nejenom v pozici slunce, ale i luny, Venuše po případě ascendentu, ale i vítám ty, kteří se překračujete a koukáte na právě vodní znamení, ať už jsou to vaše blízcí, přátelé nebo rodina. I tady může být zpráva pro vás. Tak, opět budeme dávat jednu andělskou kartu, která bude reprezentovat energie prosince pro vodní element. Tak a vy tady máte Vanesu. Tak Vanesa reprezentuje energii bojovníka. To znamená, že buď jdeme příliš
Buď si našimi přístupy můžeme výrazně pomáhat, nebo si také můžeme uškodit. Protože Vanessa ta bojuje, Vanessa ráda bojuje za pravdu. Vanessa se nebojí být odlišná a kolikrát i hodit se do určitých situací, které můžou být velice komplikované, pokud ona se bude stát za svojí pravdou nebo pokud bude hájit své zájmy. Což může být kolikrát dobře, protože je to znakem odvahy, znakem síly. Ale kolikrát nám tyto situace můžou někdy uškodit. A tohle je vaše téma, raci ryby a štíři. Jak vaše postoje, hájení si, řekněme, vaší vlastní pravdy, vašich vlastních názorů, budete to muset korigovat. Nemusíte nic. Vůbec. Teď říkám úplnou hloupost, nemusíte nic. Ale Vanessa chce upozornit na to, abyste dobře zvládali tuhle energii, kde a za co. Nebo kdy raději mlčet a kdy jít do toho naplno. Kdy prosadit tu vaši intenzivní osobnost a kdy naopak neutralizovat. Jo, protože, jak říkám, Vanessa a ta jde vždycky do všeho naplno a dokáže být velice, velice intenzivní ve svých projevech. Je to v podstatě Lilith. Takže Lilith je taková ženská temná rovina, kdy my cítíme, že pro někoho můžeme být takovou jako hrozbou. To znamená, že vy můžete více vystupovat raci, ryby i štíři a právě s Lilithinou energií, protože ta Lilith je opravdu výrazná, má hodně intenzivní emoce, ale taky se i intenzivně může vyjadřovat, protože může být více přecitlivělá, více cítit, více vnímat díky Lilithě. To znamená, že Vanessa tady v podstatě jakoby naznačuje, kde nás co zraňuje s Lilithinou energií a jak potom reagujeme my, co říkáme, když jsme zranění, nebo naopak, jak velice intenzivně působíme na té druhé. Takže tady je taková temnější rovina. Tak, půjdeme na raka. Půjdeme na raka. Tak, máme tady páže hulí. Máme tady pětku pohárů, desítka holí, eso holí. Tak hradce, ať už jste ženy nebo muži, to téma Lilith v prosinci je pro vás hodně výrazné. A já cítím jednu věc. A vy jste, jak to říct, hradci, vy působíte na lidi, poslední dobou velmi, velmi komplikovaně. Jako by vás mnozí lidé nedokázali ustát, neboť se můžou bát vašich reakcí. Páže holí totiž reprezentuje velký zájem o vaši osobu. Jak říkám, nezávisle na tom, jestli jste ženy nebo muži. Ale je to jako kdyby mnozí lidé, kteří o vás zájem mají, nebo konkrétní lidi, je to jako kdyby oni cítili tu vaši Lilith, která je teď, která stojí opravdu v popředí. Ale musíte pochopit, že Lilith, ta má jakoby velice silný temný aspekt. To znamená, že mnozí lidé se můžou bát vašich reakcí, nebo můžou hodně cítit, a tu celou vaši auru. To znamená, že jste neodolatelnými. A máte velké vyzařování. Ale s tou Lilithou tady je to jako kdybyste pro některé lidi byli příliš, protože pětka pohárů tady reprezentuje jakousi formu zklamání nebo tíhy, možná z vašich reakcí nebo z vaší prostě intenzity, protože tady vystupujete jako hrozba pro některé lidi, kteří se vnitřně nějak jakoby vás bojí. A nebo jo, je tam prostě něco hodně, hodně teď a tady těžkého. Což potom nedovoluje znovu zrození. A mnozí lidi by si vás přáli mít ve svém životě. Ale je to jako kdyby na vás opravdu radci neměli.
desítka holí, S holí, mám o tebe zájem, ale nějakým způsobem vy vystupujete takovým zvláštním prostě světlem, že mnozí lidi neustojí tu vaši energii, nebo neustojí vaše postoje. A vy se potom tady můžete jako divit, jo, proč jsem třeba sám, nebo proč nemám štěstí na muže, nebo na ženy. Jo, ale je to, že vy tam máte opravdu teďka strašně hodně silnou tu Lilith. Jo, a ta Lilith v podstatě způsobuje, že pro ty druhé jste opravdu jím magnetem. Ale jakmile se tito lidi jakkoliv dostávají blíž, tak jste tak na ně působíte jako hrozba. A hrozby ty jsou většinou v tomhle případě velice lákavé, ale neumíme se s nimi poradit, protože vy stíníte na démony těchto ostatních lidí, na stíny, na bloky, na komplexy, které tito lidé mají. A to je i důvod, proč když se k vám dostanou do blízkosti, a tak vás prostě neustojí. Jo, a vy potom můžete mít pocit, já jsem prostě silný člověk, silná osobnost, ale nechápu, proč třeba nemám štěstí na muže, nebo proč nemám štěstí na ženy. Ale je to opravdu z toho důvodu, že vy tady vystupujete velice intenzivně a mnohým lidem jen reflektujete, jak moc oni nemají propracovanou Lilith. Takže zajímavé. Tady cítím konkrétní zprávu, že pokud se vám někdo tady líbí, a ať už jste ženy nebo muži, tak neberte si to ve zlem, nebo neviďte chybu v sobě, pokud vás někdo neustojí. Ale je to nastavení jejich zrcadla, že oni nemají zpracovanou tu lili. Že nedokáží být v té energii, a kdy přijmuli nějaké své stíny. Protože pokud o vás někdo má zájem a nedokáže ustát třeba s vámi komunikaci nebo vaše emoční nastavení nebo cokoliv, tak jde vidět, že vlastně tohle v sobě popírají. A vy si to nemáte vyčítat. Hodně zajímavý výklad pro raky. Tak jo, půjdeme na štíra. Štír a Lilith. Štír a Lilith. Štíře, taktéž. Hodně zajímavá energie. A v podstatě Lilith na prosincový výklad vás a vodní znamení táže. Co mě přiblíží a co mě vzdálí? Kde je můj zlatý střed? Protože s Lilithinou energií se dá opravdu velice pěkně pracovat. Tak, co se týká štíra, vy se budete muset postavit do určité role, kdy na vás čeká opravdu štíře to rozhodnutí, kde s tou Lilithou opravdu výrazně pracovat. A protože je to jako kdybyste se měli štíři pohnout dále a vynechat ty elementy, o kterých víte, že vás nikam neposouvají a je to opravdu ke konkrétním lidem ve vašem životě. Lidem, kteří jsou třeba navázáni na vás, ale se kterými necítíte štěstí. A tak v podstatě teď stojíte před rozhodnutím štíři, kdy buď se od těchto lidí definitivně vzdálíte a necháte to být. A zůstanete, navážete se i přesto, že tam ta spokojenost není. Vy potřebujete chápat tu svou vili. Vy potřebujete chápat, proč cítíte konkrétní emoce, které jsou spojené s neštěstím nebo s nenaplněností. Protože vám ta Lilith opravdu ukazuje, s kým ano a s kým ne. A vy budete muset být nekompromisní s císařem. Císař to je nekompromisnost. Ne, já tohle prostě už nemůžu dělat. Nebo já nemůžu být prostě s těmito lidmi, protože já jenom prostě protahuju něco, co jsem měl už ukončit dávno, nebo čeho jsem se měl zbavit už dávno. Vy tu Lilith teď potřebujete jako sůl, ale být v tom opravdu fakt nekompromisní. To znamená, že nemůžu tohle pořád opakovat, nemůžu se pořád nacházet nějaké výmluvy a podobně. Já se buď ty situace opravdu ukončím, ale pro vás to může být složité.
Pro vás to může být složité. A tady má být ta Lilith využita naplno. Prostě vidím ty věci tak, jak ve skutečnosti jsou. Dělají mě tihle lidi šťastní? No pak si je nechám. Ale vyřeším určité problémy. Nebo se cítím nešťastný, ale stále něco udržuju. Pak budu muset nechat tyto lidi a věci být. To znamená, že jsem připravený plně si prosadit v tom životě přesně to, co chci a to, co mě skutečně přitahuje. To, co mě skutečně dělá šťastný. Jo, protože s tou Lilitou tady vy potřebujete plně vstoupit do té Lily. Protože tady cítím, že jste ještě hodně, hodně váhavý, jestli ano nebo ne, ano nebo ne. Vy, co potřebujete udělat? Protože Lilit může být kolikrát i známka agrese. Známka prostě frustrace, jo, kdy těch emocí je tady strašná spousta. Ale to, co je tady nutné, je v podstatě vstoupit do té Lilitiny energii tak, že nebudete chodit kolem horké kaše, protože to nic řešit nebude. Ve štíři potřebujete jednu věc. Buď mě to dělá šťastnou, nebo šťastným, a já dokážu vyřešit problémy okolo, ale půjdu do toho naplno. A díky tomu vy uvolníte hodně negativní energie. Nebo budu chodit neustále kolem horké kaše, ale v podstatě budu bouchat a bude se to střádat ve mně. Takže, jak říkám, Lilith vás žádá. Udělej plné rozhodnutí a buď nekompromisní. Vstup do role, kdy se plně rozhodneš, co s těmi lidmi uděláš nebo co s tou situací uděláš, ale nechoď kolem horké kaše, protože chceš zachovat nějaký komfort nebo chceš zachovat nějaké tradice, rituály nebo nějaké zvyky, které máš spojené s těmito místy nebo s těmito lidmi. To znamená nekompromisně stříhat, pokud vy si uvědomujete, že vás tyto věci nečiní šťastný. Protože ono to potom nemá smysl vědět tyto informace, protože vy si ty věci uvědomujete. To je skrze vaše emoce. Lilith se projevuje jako emoce. A pokud tyto informace štíří, víte, nepoužíváte je, a pak vlastně si tím vůbec nepomáháte a nepomáháte ani těm druhým lidem. Jo, to znamená, že plně jsem se odstřihnul, plně chápu tyto informace, ale nebudu dělat něco ve smyslu třeba, já nevím, řekněme, že budete mít nějaký vztah, který vás vůbec nebude naplňovat. A vy budete cítit, že ta Lilith působí na vaše emoce nějakým negativním směrem. Ale pokud vy se nerozhodnete, ne, já prostě s tímhle člověkem být prostě nemůžu, nebo nemůžu být a v tomhle prostě sestavení. Ale pak máte tendenci se neustále jakoby kontaktovat, navracet k těmto lidem nebo oživovat tyto situace. Pak ta Lilith a v podstatě vás bude činit mnohem více nešťastnějším, frustrovaným, možná pro některé agresivnější. Takže buď a nebo. Buď mě ten člověk dělá šťastným, ale já mám problém, tak na tom budu pracovat. Nebo ten člověk mě dělá tím a tím, já si prostě nemůžu pomoct, ale nebudu to oživovat. Je to pro mě prostě konečná fáze, vy jste prostě připraveni určitou situaci kompletně rozklíčovat. Tak a půjdeme na ryby. Tak rybky, královna pohárů. Rytíř holí, trojka mečů, král holí. Tak, rybky. A Lilith vám tady opravdu pomáhá hluboce v sexuální energii. Hodně v sexuální energii. Tato sexuální energie vás může opravdu hodně, hodně natonit na vaše vlastní energie. Ale vy si tam budete muset adaptovat, co s kým opravdu máte. Protože, jak říkám, pro vás je sexuální energie neskutečně léčiva. Ale vy potom můžete přicházet na to, že pro některé, protože vy jste tady opravdu sexuálně hodně přitažlivý, a jak říkám, ta sexuální energie u vás je hodně, hodně silná, tak vás tady ta sexuální energie může hodně léčit, může léčit i toho druhého. Akorát s tím potom může přicházet, řekněme, určité zklamání.
Proč zklamání? Protože pak tam přichází jakoby realizace, že něco je jenom o té intimitě, ale že to není úplné propojení, protože vy toužíte po úplném propojení. Ale je to jako kdyby ta Lilita mohla mít velký vliv právě na vaše partnery. A ti partneři můžou být vhodně v té sexuální energii, která se vám může líbit třeba jenom chvíli, ale pak vám může nějakým způsobem ubližovat. Že to je jen jakoby tak. Vy se potom můžete cítit, řekněme, v nehodnotě. Ty mě chceš, ty po mě sice toužíš, ale já mám potom pocit, že to je jenom třeba o tomhle. Nebo že to je jen v této oblasti. A vy jste hodně spirituální lidé. To znamená, že potřebujete se propojit na všech úrovních. Takže Lilith tady bude hodně působit na vaše partnery, kteří můžou být opravdu posedlí vámi hodně sexuální hmotné úrovni, ale vy to můžete potom absorbovat tak jakoby horko těžko. Protože jak říkám, já cítím jenom jako kdyby se vám to líbilo jen tak jakoby z počátku a byli překvapeni, řekněme, energií partnera nebo výdrží partnera nebo prostě tou chtivostí, ale pak spíš cítím, je to jako kdyby jste se měli těm partnerům prostě vyhýbat. Jo, protože cítíte, že je to jen prostě o tom. A vám chybí něco, vám může něco chybět komplexního. Nebojte se, ta Lilith je tady opravdu jen dočasná, to znamená, že u vás bude působit sice nějakou chvíli, ale nebojte se těm partnerům naznačit, že se cítíte nekomfortně. Jo, nebo že máte pocit takový nebo onaký, který s jejím chtíčem a zájmem o vaši osobu se projevuje. Nebojte se o těchto věcech komunikovat a mluvit. Protože, jak říkám, jo, ten partner, spíš to bude působit hodně na ty partnery, než konkrétně na vás, ale vy potom můžete mít pocit, že to není úplně OK, nebo že, ti vaši partneři, řekněme, řeší jenom tady tohle, a že vám tam začíná chybět něco více komplexnějšího. Takže nebojte se o těchto věcech mluvit. Ale mnohdy tady opravdu cítím, že u rybek ti partneři můžou být velice, velice opravdu posedlí a řekněme tvořením lásky vůči, nebo s vámi, takhle bych to řekla. A vám tyto věci můžou jakoby možná i vadit v té intenzitě, nebo jak se to bude projevovat. Tak, tady jsme měli pro vodní element téma Lilith a stínu, takže spíš je to taková práce se sebou samým a ukazuje, kde a jak máme používat tuhle sílu, nebo kde udělat rozhodnutí, protože ta Lilita je tady hodně nápomocná. Hodně nápomocná, protože ukazuje naše temné já, ukazuje, kde se třeba bojíme a kde se potřebujeme rozhodnout, jak se projevuje, pokud je Lilita neuzdravená nebo neukotvená a jak s ní potom pracovat. Tak tedy tohle byl výklad pro vodní element. Ohnivý element berana, lva a střelce, nejenom ve slunci, luně, venuše, ale i ascendentu, ale i pro ty, kteří jste překračující a sledujete výklady pro své blízké. I tady může být zpráva pro vás. Tak, vaše karta, ohnivý element, je mystik. Mystik tady hovoří o poměrně složitých výzvách, překážkách, tlaku a odpovědnosti. A já cítím, že ohnivý element tady by si přál už konečně nějaký oddech a mír, ale vás ještě hodně práce čeká. Já jsem opravdu upřímná a mystik není jednoduchá energie, ale máte polovinu za sebou. Polovinu a těchto energií máte za sebou. To znamená, že vaše práce se později začne neskutečně vyplácet. Tak já se teďka podívám na brana a na výzvy, kde máte ještě pracovat na sobě. Tak, beran. Poustevník,
Vy ty výzvy, Berani, můžete mít ve financích, řekněme v určitých plánech, jak se lépe v tom životě mít. A tady ten mystik vám mohl dát hodně velké překážky ohledně, řekněme, společně sdílených zdrojů, které vedete s těmi druhými. Ať už jsou to partneři, manželé, něco takového, tak vy můžete cítit jakoby zvýšenou odpovědnost nebo řekněme i zvýšený třeba nedostatek, tlak nebo řekněme hodně takové osudové záležitosti, když přijde na finance. Já tady cítím jednu věc, že mystik vám chtěl tím nastínit a vlastní sebehodnotu a že v podstatě jste opravdu takovými vojáci, kteří si dokáží poradit, i když ta hojnost tady třeba být nemusí, nebo i když se tady mohlo něco stát, s čím jste nepočítali. A mystik vám ukazuje, že je ve vás mnohem více, než si myslíte, tuto situaci vyřešit. Ono to později bude dávat smysl, ono to později. Vy tam později máte průlom k lepšímu. Teď je to takové, že v podstatě nemusíte vidět určité výsledky, nebo máte pocit, že škrábete něco a v rámci těchto situací nebo v rámci peněz, hojnosti, nebo jak říkám, to jsou i společně sdílené zdroje. Ale ta devítka holí ukazuje, že se blížíte, že jste strašně blízko k tomu průlomu. Takže ještě opravdu pokračujte, nevzdávejte to, protože lepší časy se blíží. A ten průlom vás čeká v roce 2023, kdy se na vás může opravdu hodně Berani sesypat hojnost a úspěch. Teď to může být pro vás hodně složité, když přijde na manželství, když přijde na případné rozvody, dělení majetku nebo celkově ta situace, co se týče peněz. Je to jako kdyby vás život strašně hodně překvapil s mystikem, kolik opravdu toho dokážete vydržet, najít tu správnou životní cestu, protože rozpadlo se všechno, co být ve vašem životě nemělo. Rok 2023 potřebujete ještě desítku holí. A desítka holí to bude završovat. To znamená, že jste velmi blízko k svému osobnímu průlomu. A řekněme, že tohle je temná noc duše, ze které se budete probouzet. Tak ještě vás tady nějaká situace, tlak čeká. Máme tady lva. Tak co čeká lvy s mystikem? Kde je ještě potřeba práce na sobě? Tak vás tady drtí vztahy, napojení se, izolovanost, vztahy jako taková, tíha vztahu, tíha kdo a co nabízím v rámci vztahu. Mystik vás tady lvy vede a řekněme k určité práci, co já to vysvětlím jinak. Mystik, to je hodně taková také nekompromisní karta. Ale ona v podstatě říká, ty si přeješ konkrétní, řekněme, vztahy. Ty si přeješ ideální vztah, kde ten partner nebo ti lidé jednají na základě nějaké tvé verze. Ale co nabízíš ty? Co nabízíš konkrétně ty na stůl? A to je přesně věc, která mystik vytahuje na povrch. Řekněme, já to zkusím vysvětlit jinak. Řekněme, že vy si řeknete, já chci třeba partnerství, kde budeme třeba kamarádi, kde můžeme hodně dobře komunikovat, kde bude prostě nějaká funkčnost, kde bude něco takového. Ale mystik všechno opravdu stěžuje, tak jako Beranu, hodnota, plány, to, co tam nemá být, tam prostě není a o to je to těžší. Ale mystik vás tady drtí, ve smyslu vztahu, protože vy máte pocit, že ne všechny vztahy jsou třeba úplně šťastné. Ne všechny vztahy jsou podle vašeho ideálu, ale mystik je v tomhle opravdu brutálně upřímný. A on se vás chce zeptat, ty chceš třeba
takového a takového partnera, ale co nabízíš ty, co ty dáváš na stůl, jsi odrazem opravdu toho, co chceš. Pokud chceš usměvavého, zábavného partnera, jsi sama zábavná, nebo jsi kompletně třeba nudná, ale vyhledáváš prostě zábavu a chceš někoho takového, ale zatím ve tvém společenském okruhu jsou všichni lidi podobní tobě. Já vím, že teď to zní hodně tvrdě, ale je to tak? Mystik říká, pokud něco chceš, aby bylo funkčního, a umíš být funkční i ty. Jo, co ty dáváš na stůl? Teď se nedívej na to, co přináší druzí na stůl, ale co přinášíš na stůl ty. A každý lev to pocítí tady úplně jinak. Jo, protože každý lev pocítí toho, pocítí své vlastní zrcadlo. Jo, proč vztahy nefungují, nebo co od nich očekáváte, tak tam se vlastně ukáže. A kdo co, protože mnohdy tady ti lvy přijdou k té realizaci, že ty vztahy nefungují, protože něco očekáváme, ale buď sami to nedokážeme dát, a nebo máme, nebo je tam potřeba práce prostě na sobě, na té identitě. Jo, protože ty otázky, sice mystik tady vyznačuje téma partnerství a vztahu, ale ono to míří hodně na vás. Že vy máte pocit, že nemáte třeba štěstí na vztahy. Nebo že ty vztahy jsou zdrojem určité izolovanosti. Že váš milostný život nebo vztahy jako takové nejdou úplně tím správným směrem. A vy se v tom můžete cítit zasekaní, protože karta hvězda hledá ideál. Ale mystik s touhle kombinací říká, ale co nabízíš na stůl ty? Buďme opravdu otevření, buďme prostě upřímní. Že to teď není jakoby o těch druhých lidech, ale o tom, jak dokážete jakoby naladit tu energii od toho vašeho ideálu. Pokud chceš ideál, máš pocit, že jsi taktéž ideál. Jo? A na základě, jo, jak říkám, není to opravdu úplně pro každého lva. Protože mnozí lvy si tady nastaví to, že ano, je tady nějaká věc, na které musím prostě zapracovat, abych pochopila ty vztahy, které byly, jsou a ještě budou. Ale jak říkám, mystik výrazně míří na vás. To, jak se ve svých vztazích cítíte, je práce mystika. A jestli se cítíte úplně špatně nebo nešťastní, ztratili jste směr, tak kde byste se měli zaměřovat, jste právě vy. Abyste pochopili, čeho jste schopni dát, co nechcete být schopni dát. A vlastně uvědomění si, že ne všechny vztahy, které třeba ztroskotaly, byly chybou na té straně druhé, ale že to bylo opravdu výrazně vzájemné a podobně. Takže, jak říkám, mystik vás tady chce dohnat k nějaké realizaci o sobě samým prostřednictvím vztahů, které fungovat nemají. Nebo které můžou fungovat, ale čeká se na vás. Čeká se na vás, abyste doplnili tu energii toho vašeho ideálu. Jo, to znamená, příklad, bude žena, která si řekne, já přitahuji jenom samé nudné muže, kteří jsou strašně vážní, ale já potřebuju muže, který je třeba zábavný. Proto mi vztahy nevychází, protože mám vztahy nudné. A teď ten mystik se ptá, jsi taky zábavná? Nebo čekáš, až někdo vytvoří tu srandu, aby ses potom cítila, že jsi v ideálním partnerství? Nebo chceš, aby se partner snažil, já nevím, jo, prostě měl tam nějakou snahu a snažíš se ty. Jakým způsobem se snažíš? Ono to není kritika, ale ten mystik se chce poukazovat na vás, jo, jestli doplňujete energii toho ideálu. Vy chcete tady ideální vztah, ale jak vidím, tak to moc jako příliš nefunguje. A mystik se vás ptá, pokud chceš ideál, kopíruješ tu energii toho ideálu, nebo čekáš, že to druzí budou kopírovat? Protože pokud budeš čekat na to, že to druzí budou kopírovat ten tvůj ideál, ale ty nejsi, řekněme, kapacitní ten ideál taktéž doplnit, pak tvé vztahy nikam nepovedou a ty se budeš cítit nešťastný anebo nešťastná. Takže jak říkám, mystik tady bude trošku působit déle než jenom do prosince. Ale minimálně do února. Únor, březen. A tam vám jakoby nastíní, protože já tady vidím, jak nacházíte tu rovnováhu v těch stazích. To znamená, že mnozí lvi tady doplní nebo si kompletně něco uvědomí. Nejsem schopná tohohle vztahu, rozcházím se. Nebo
Ten vztah je fajn, ale už vím třeba, co mám udělat s tím, aby to fungovalo takovým a takovým způsobem. Je tam určitá rovina pokory, určitá míra sebereflexe, kdy chápu, že ne všechno v mém vztahu leží na tom partnerovi, ale že to je i třeba mým přístupem, mou identitou, to, co dávám skutečně na stůl. Mystik chce ukázat na to, že nejste perfektní. Nebo že není chyba jen v tom druhém, ale že i to je vaše energie, která kopíruje to, jak ten vztah prostě funguje, nefunguje. Takže určitá realizace a určité naplnění tady máte. Ale jak říkám, toto je ještě s mystikem v procesu stejně jako u Beran. A jinak cítím, že tím, že vy se opravdu blížíte, že jste blízko, tak tady může docházet, řekněme, k nějakému masivnímu uvolnění. K masivnímu uvolnění, možná až překvapení. Tak, střelci. Tak, vaše osobní karta. Tak, střelci, vy tady máte vás samotné, vy tady máte osobní kartu, vaši osobní kartu, to znamená, že vás mystik pohání, abyste objevili váš skutečný potenciál a našli odvahu, kompletní odvahu, probrat se novou oblastí, která se vám v tomto roce vyjevila. Nová oblast, třeba nový projekt, nová práce, cokoliv, co se vám objevilo nového v životě. Vy máte jít mnohem hlouběji, ale máte si dát svůj čas. Mystik to je divoká karta. A to znamená, že ve vašem případě je to jako kdybyste chtěli vidět výsledky hned. Nebo jako kdybyste byli hodně netrpěliví. Dejte si na čas z detaily. A máte to v kapse. Máte tady v kapse kartu síly, což je v podstatě, řekněme, úspěch, což je v podstatě být mistr něčem. Takže cokoliv nového se objevilo v tomto roce, tak mystik vám ukazuje, abyste nespěchali, abyste si dali svůj osobní čas věnování a pozorování detailů, protože bude to potřeba. Nesnažte se jakékoliv věci urychlit, nebo mít pocit, že už jste v něčem hodně znalý, nebo něco takového. Dejte si čas, abyste byli mistři v tom, co se vám nového objevilo v životě. Pozorujte, zdokonalujte se, zvládejte tu novou energii ve vašem životě. A jak říkám, vyvarujte se chybám toho, že chcete rychle progresovat. Rychlý progres bude u vás znamenat přílišné sebevědomí a pád. Dejte si na čas. Mystik vám tady může ukázat, jak říkám, mystik to je temná rovina. A mystik v podstatě může dělat jednu věc a to takovou, že buď může tomu člověku udělat to, že si bude až příliš věřit, nebo si nebude věřit dostatečně. Což v obou případech je rovina toho, kde musíte na sobě pracovat. Pokud chcete vidět strašně rychlé výsledky, věříte si až příliš, musíte zpomalit. Pokud máte pocit, že se hýbete jako šneci v této nové oblasti, tak nebíte se, nebuďte na sebe tvrdí, ale postupujte a nacházejte tu odvahu. Protože mystik vždycky svítí na to, co je, řekněme, v té dané oblasti buď extrém, nebo kde si vyžadujeme trošku přidat. Takže, jak říkám, budujte své sebevědomí a řekněme korektně. Protože pokud půjdete zlatou střední cestou, později se budete stávat mistry, budete úspěšní v tom, co jste započali, ale teď se opravdu vyvarujte zbrklosti, rychlosti a nebo řekněme unáhleným závěrům, nebo nepřeceňte své síly. To je teď nejdůležitější, protože jak rychle jste začali, můžete rychle skončit. Mystik vás varuje na to, jak používáte, řekněme, svou moudrost, svou sílu, protože uvidíte ten efekt. Takže dejte si tady, střelci, opravdu čas.
Tak jo, to byl výklad pro ohnivý a element. Já vítám vzdušný element, váhy, vodnáře a blížence. A my se podíváme, jak to s vámi vypadá. Tak, vzdušný element, tedy váhy, vodnář, blíženec, nejenom ve slunci, ale luna, Venuše po případě ascendent, ale i pro ty, kteří se koukáte na tato znamení z pozice vašich známých nebo pro vaše známé, blízké. I tady může být zpráva pro vás. Tak, jakou energii vytáhneme pro vzdušný element váhy, vodnáře a blížence? A máme tady Francesku. Manifestace, vizualizace. Wow. Tak Francesca v podstatě hovoří o schopnosti manifestace, vizualizace. A vy dokážete vidět věci, dokážete si ty věci krásně představit, jako kdyby to bylo už pravda a vy ty věci měli. A Francesca vám říká, abyste se teď na to nejvíce soustředili, protože Francesca vás má pod svou mocí a ta může splnit to, co si vyjevíte nebo co si představíte. Takže schopnost manifestace je obrovská. Tak půjdeme tedy na blížence. Tak blíženci. Blíženci, nesoustřeďte se na to, co by mohlo dopadnout špatně. Protože tady manifestace s Francescou je většinou opravdu silná. A když se budete soustředit na to, co nevíde, opět máme tady vztahovou oblast, posuny, progres v rámci osobních vztahů a romantických vztahů. Nesoustřeďte se na to, co by mohlo jít špatně, protože tady máte zrychlenou manifestaci a ono přesně, jak jste si to představovali nebo na co jste se nejvíce soustředili, mý milí blíženci, může přijít v realitu. A pak budete hodně zklamaní. Takže snažte se vidět ten nejlepší možný výsledek. Myšlenky utváří realitu. A pokud se budete blíženci soustředit na hodně negativní věci, to nevíde, nebo to dopadne takovým a takovým způsobem, tak je 99,9% šance, že se vaše manifestace na blíženci, pokud prosinec, jakkoliv máte nějakou schůzku, obchodní jednání, nebo čekáte, že z tohoto setkání něco dobrého vzejde, neříkejte nebo snažte se vyvarovat řečím typu já si myslím, že to nedopadne dobře, nebo já si myslím, že obchod se neprovede, nebo mám takové zlé tušení, že třeba nepodepíšu smlouvu, nebo mám pocit, že to rande dopadne hrozně. Vyvarujte se těm věcem, ale snažte se při těchto schůzkách, jednání, randíček, cokoliv, kde víte, že budete s těmi druhými a záleží vám na tom, abyste nějakým způsobem dostali zelenou. A snažte se říkat něco ve smyslu, věřím, že to dopadne nejlépe pro mě v tento konkrétní den. Nebo věřím, že podepíšu smlouvu. Věřím, že se domluvím. Věřím, že rande třeba bude příjemné, že si ho užiju. Snažte se mluvit tímto způsobem. Protože, jak říkám, Francesca, nebo řekněme manifestace, ta nikdy nerozezná to, co skutečně jakoby jak jste nastavení. A i když vy si řeknete, já chci, aby to dopadlo dobře, ale pokud vy budete prohlašovat, tohle nezvládnu, nebo tohle nevíde, nebo mám pocit, že tohle nepodepíšu, tak i když si to přejete, aby to vyšlo, nebo aby to bylo fajn,
Tak prostě máte tady zrychlenou manifestaci. A když se dívám na kartu spravedlnosti, tak s tím přichází takové jako zklamání. Já jsem si to říkala. Já jsem přesně říkala, že to nedopadne, že nepodepíšu tu smlouvu, nebo že to rande bude katastrofa, nebo že ta schůze bude úplně příšerná. Ale jak říkám, tohle je vaše manifestace. Takže pokud chcete, aby vám něco vyšlo, tak se přesvědčujte, říkejte, vysílejte do toho vesmíru, že věříte, že schůze bude fajn, že rande bude příjemné, že podepíšete danou smlouvu, nebo že podepíšete, nebo uzavřete nějaký jako obchod, který pro vás bude prospěšný. Říkejte jen pozitivní věci. Protože Francesca vám tyto věci potom krásně manifestuje. Tak. Tak. Blížence bychom měli, půjdeme na váhy. Tak váhy, kde vaše manifestace leží? Váhy, váhy, váhy. Vaše manifestace. Mák. Vy jste teď manifestátor. Měsíc. Král holí. Královna holí. Tak, vy jste tady. To je síla. Tak, váhy. Já bych chtěla podotknout jednu věc. A ono se to bude týkat čistého vhledu nebo informace nebo odpovědi. A já teď vysvětlím, proč. Vy jste pod vládou mága. A mág vám teďka dává opravdu obrovské spirituální, magické schopnosti. A pokud vy máte pocit, já nevím, jak to má ke mně ten druhý člověk, nebo a já nevím, co cítí ten druhý člověk, jak mě vnímá, nebo cokoliv, kde vy cítíte, že nemáte jasno, kde máte pocit, kdybych věděla, jak to je, tak se cítím mnohem třeba více sebevědomější, nebo znám ten směr, nebo něco takového. Já vám tady s kartou mága doporučím jednu věc. Vy díky mágovi a díky kartu měsíce a díky Francesce vy můžete krásně zjistit, krásně opravdu zjistit a komunikovat teďka a zjistit, kdo jak co k vám má, nebo jak to vidí, vnímají ti druzí. Stačí jedna věc. Mák ukazuje, že teď je nutné komunikovat. Ne s těmi lidmi, ale dejte si znamení. Dejte si znamení a vesmír vám dá odpovědi ve velmi brzké době, ale velice zřetelné, čisté a jasné. Ne, nebudou to zmatené znamení, nebudou to žádné mlhavé odpovědi, ale budou to přímé, jasné odpovědi. To znamená, že váhy, pokud vy se nacházíte v situaci, například, já bych si tak strašně ráda přála, abych věděla, na čem jsem s tímhle člověkem, nebo jak v této situaci skutečně vypadám, nebo co ti jak mě ti druzí vidí. Tak teď je nejlepší, když vy váhy si řeknete konkrétní formulku. A ta formulka zní, pokud mě například tenhle a tenhle člověk vidí ve velmi dobrém světle a já s tímhle člověkem jdu správně, tak mi ukáž znamení a buďte co nejvíce detailní a ať fantazie tady jede na plné obrátky. Protože takhle vy budete vědět, že ta zpráva je konkrétně pro vás. Takže dejte si formulku. Pokud se tomuhle člověku skutečně líbím, nebo pokud ten člověk má se mnou velice dobré záměry, chci vidět konkrétně a v tento den, nechám to na tobě, jestli ráno nebo večer, ale chci konkrétně vidět, řekněme, já nevím, zajíce s červenou páskou okolo krku. Tím mi dáš znamení, že tenhle člověk to se mnou myslí dobře, a nebo že jakákoliv ta otázka bude znít. A dejte si opravdu dvě konkrétní rovnice. Pokud tenhle člověk je ke mně falešný, neupřímný nebo není dobrý pro moji cestu, není dobrý pro mě, jen ztrácím čas, ukaž mi konkrétně to či ono. Klidně si řekněte motýla s modrými, modrého motýla s bílými kolečky.
Prostě specifikujte to. A tady já cítím, že dostanete odpovědi. Buďte ale aktivní na sociálních sítích, protože já cítím, že mák je s vámi propojený a ty odpovědi vám bude dávat prostřednictvím různých videí, prostřednictvím sociální sítě. Pozorujte reklamy, protože vám reklamy, jo, mnohé prostě ty věci, které jsou v dnešní době na těch sociálních sítích, protože tam dostanete svou odpověď. Jo, to znamená, že samozřejmě mohli byste se zeptat rovnou těchto lidí, ale já cítím, že takhle byste se úplně upřímnosti a otevřenosti nedočkali. Takže pokud tápete, využijte mága, protože mág, jak říkám, je schopnost mluvit, dostávat a přijímat odpovědi ze zhora prostřednictvím konkrétních znamení, které jsou spojené opravdu se sociálními sítě. To znamená, že pokud se, může to vypadat i takhle, zeptáte se, pokud třeba Tomáš je pro mě dobrý a pokud mě má rád, ráda bych si přála, abys mi poslal znamení v podobě, já nevím, slona. Pak, když se třeba podíváte na Facebook a nevím, před vámi bude velká reklama a realitní kanceláře, kde bude v popisu prostě slon, nebo nápis bude připomínat chobot nebo slona, právě tohle zvíře, vaše znamení, že ten člověk pro vás smýšlí tím a tím způsobem. Znamení jsou všude. Takže, jak říkám, pro vás úžasný čas dostat odpovědi, jak to určitá, jak určití lidi to k vám mají, nebo jakým směrem se vydat. Jo, záleží v čem skutečně tápete, kde. Absolutně se nedokážete napojit, získat jasné odpovědi a vás, a vy díky tomu stojíte na místě. Nebo nejste si tolik sebevědomí sami sebou, nebo nechcete udělat nějaký krok. Dejte si tuhle otázku, odpověď přijde. A to i ve smyslu opravdu směřování. Pokud mám udělat tohle, dej mi znamení, ať vidím třeba bílou labuť. Nebo pokud nemám jít tímhle směrem a vy jste ve fázi rozhodování a nejste si jistí, řekněte si, pokud nemám jít tímhle směrem, chci vidět černou labuť nebo chci vidět tři labutě. To je úplně jedno. Odpověď přijde velmi rychle. Vodnář. Trojka mečů, pětka pentaklů, poustevník. Já se musím podívat tady. Tak vodnáři, manifestace. A vy se budete muset rozhodnout, co skutečně chcete. Vy se budete muset rozhodnout, co skutečně chcete. Protože tady ta manifestace, vy si to ani nemusíte uvědomovat, ale čím víc a vy nějakým způsobem vyjadřujete nějakou nespokojenost nebo nedokážete z nějaké situace vypíchnout to nejlepší, tak tady Francesca působí jako ničitel. Protože vy tady máte kartu věž. To znamená věci, které nečekám a které mi teď hážou do situace víry. Vím přesně to směřování, věřím v osud. Jo, tady mnozí třeba vodnáři nemusí v něco věřit. A pak je nějakým způsobem. Jo, tady trojka mečů je totiž nevíra. Například. Proč se platí tolik peněz? Proč musím, jídlo je třeba drahé. Bum, jo, nebo já nevím, elektrika je dneska tak drahá. Jo, ale tady ta Francesca u vás působí, jako když si takto jakoby pronesete nějaké zklamání nebo rozhořčení. Nevidíte ty věci, nebo nepřijímáte ty věci tak, jak ve skutečnosti jsou. A pak je to bum. Jo, kdy věž tady může zasáhnout ve smyslu
Stěžovala jsi třeba, nebo stěžoval jsi na to, že je třeba elektrika jakoby drahá, jo, nebo něco takového. Bum, prostě ve schránce máš, řekněme, další účet. Jo, někdo na tebe si prostě vzpomněl, teď máš prostě ve schránce nějaký účet. A nebo, já nevím, jo, tady je to hodně v té pozici vyjadřovat nějaký, jakoby nestěžovat si. Jo, ale přijímat ty věci takové, jaké jsou. Jo, jakoby já tím nic asi nezměním a i když třeba se mi to nelíbí, tak vím, že vždycky může být hůř. Takhle to opravdu u vás vodnáři cítím. To znamená, vyhněte se nějakému stěžování se na to, že třeba je situace v České republice třeba taková nebo onaká, nebo že... Jo, protože ta trojka mečů společně s poustevníkem vychází, jakoby, já vím, že vždycky může být klidně hůř. Takže dnes, i když ta situace není taková, jakou bych si asi možná představoval, nebo ze kterou bych navenek souhlasil, tak vím, že vždycky může být hůř. Takže jsem radši rád za to, že to je tak, protože kdykoliv v budoucnosti to může být hůř. Jo, ale pokud vy se otevřeně a vnášíte nějakou nepokoru, jo, nebo třeba stěžujete si, tam jsou účty drahé, tam je chleba drahý, nebo tam je dneska plyn drahý, elektrika drahá, jo, tak tady ta věž potom může opravdu působit, že já nevím, jo, za 2-3 měsíce a přijde prostě složenka, plyn může být 2x větší konkrétně pro vás. Jo, nebo chleba je drahý, nebo něco takového. Jo, a může tam být třeba něco ve smyslu, kdy se to vždycky nemusí týkat peněz. Ale je to jako, kdybyste si třeba nadávali. Chleba je v dnešní době tak drahý, to snad není možné. A jo, a to jsou prostě banda zlodějů. Jo, takovou energii z toho jakoby nachytávám. A je to jako, kdyby vám třeba za 2-3 měsíce měli zjistit třeba celiakii, jo, obyčejný chleba stojí 50, specializovaný chleba, ten stojí 2x více. Jo, to znamená, že jste nuceni kupovat tyto věci. Jo, takže tady ta Francesca. Já nechci, jakoby, aby ani jedna z těch karet působila negativně. Ale Francesca v podstatě ukazuje míru toho, kde máme na sobě taky zapracovat. Jo, takže vodnáři, vyjadrujte pokoru, vyjadrujte vděčnost. Věřte, že teď je prostě to nejlépe, jak je to nejlépe prostě v této aktuální chvíli. Protože to nastavení u vás je, vždycky může být hůř, ale dokud já jsem ochotný a schopný tu situaci ustát a zvládnout, tak jsem za to rád. Jsem rád. Jo, tam je ta mentalita. Vím, že teďka chleba stojí 80, ale třeba za 2 roky může stát 200. A já jsem rád, že teď si ho můžu ještě dovolit, že ještě teď na ten chleba mám. Jo, protože karta tady věže společně s pětkou pentaklů potom může přivádět do vašeho života mnoho takových jako výzev. Jo, kdy stěžuješ si na cenu chleba, dostaneš celiaky. Budeš muset mít třeba specializované přípravky, které jsou ještě mnohem dražší. Jo, stěžuješ si na cenu energie nebo stěžuješ si na to, že já nevím, nemůžeš mít to či ono. Dám ti další výzvu. Jo, a čím víc těch výzev potom bude, tak je to jako kdybyste potom chápali. Já věřím, že vždycky může být hůř, ale teď v téhle chvíli je třeba nejlíp. Jo, a dokud já jsem ochotná a schopná nějakým způsobem tyto situace ustát, jsem v kapacitě, jsem ve své síle, tak prostě přijímám ty věci takové, jaké ve skutečnosti jsou. Takže vodnáři, přijmejte věci takové, jaké jsou. Ať už jsou to situace, ať už jsou to peníze, ať už jsou to účty, ať už jsou to třeba lidi, nebo cokoliv. Přijmejte ty věci takové, jaké jsou. Protože tohle je velice... Velice intenzivní energie, ale v tom tkví i velice intenzivní moudrost. Člověk, který přijímá věci v té chvíli, jaké jsou, tak ví, že později má možnost tyto věci změnit. Ale jak říkám, nepoddávejte se takové té energii, řekněme, stěžování si, nebo tihle lidé jsou špatní, nebo tohle je špatné, tohle je k ničemu. Jo, protože ta Francesca, jo, celkově energie manifestace, jo, ono nerozpozná to, co si přejete, protože vy si to přejete. Všechno je to opravdu na základě vibrací.
Pokud prostě člověk bude si přát, prostě ve skrytu duše, já chci prostě 1 000 000 korun, nebo já chci žít v klidu a míru, jo, nebo cokoliv, jakékoliv prostě přání, tak pokud ta Francesca, jo, což je v podstatě neviditelná manifestace energie, tak pokud, řekněme, ten člověk si neumí poradit s těmi penězi, nemá jasnou vizi, co by s takovými penězi dělal, neužil by je správně, nebo nevyprodukoval nic z těch peněz, tak ten člověk si to může přát. Nebo člověk, který si nevěří, že by ty peníze zvládl, ale přeje si je, ale nemá jasný cíl, tak ty peníze mít nebude. Stejně tak, jako když by si někdo přál opravdu úspěch. Pokud nejsem připravený, co s úspěchem je, co s úspěchem přichází, masivní sláva, cokoliv, prostě bych to nezvládl, tak prostě nebudete manifestovat, nesplní se vám to. Ale v té negativní rovině je to opravdu silné. Je to silné. Pokud si já budu stěžovat na cokoliv, tak se mi to prostě splní. A budu mít prostě v životě opravdu velké výzvy. Tohle je drahé, tam přijdou účty. Budu mít 2x více těch účtů, dokud prostě se nenaučím nějakým způsobem brát ty věci takové, jaké jsou. Dokud mám moc ještě ty účty platit, tak je to fajn. Vydělat si můžu kdekoliv, i když je to prostě otřesné. Takže nestrácejte víru, vodnáři. Ať je ta situace teď jakákoliv, nepřidávejte, řekněme, ještě víc negativní energie už do jakési energie, která je kolem vás. Zvládnete to. Ale vy potřebujete najít přijmutí té reality. Dobře, lidi jsou takový, situace je taková, ekonomika je taková, já jsem takový, oni jsou takový. Přijmejte to, jak to je. A bude vám opravdu lépe. Tak, vodnáři. Máme za sebou blížence, vodnáře, váhy. Tak, to byl výklad pro vás. A jak říkám, používejte své myšlenky správně. Mluvte k sobě hezky. Mluvte hezky o druhých. Buďte vděční, buďte v pokoře. A využívejte vesmír jako magický nástroj. A věřte v sami v sobě. Protože já tady opravdu z této energie opravdu hodně cítím, jak naše mysl je opravdu obrovsky silná, akorát si to kolikrát neuvědomujeme. Takže používejte své myšlenky, mluvu opravdu správně v pozitivním naladění a vše bude v pořádku i pro ty vodnáře. I pro ty vodnáře. Jo, protože čím víc vy tady budete vytvářet nějakou negativní energii, o to víc máte tady věž. To znamená, o to víc já tě uvedu do té tvé vlastní manifestace. Protože vytváříš tuhle energii, tak já ti tyto věci budu nastavovat. Abys chápal, že může být vždycky mnohem hůře. Tak jo, tak to byl tedy výklad pro vzdušný element.